Máme klidné, pohodové úterní ráno 23. srpna 2022. Lehce po 6. hodině. Krásné teploty 16 stupňů nad nulou. Začíná parádní ráno. Ptáci jemně cvrlikají a navozejí tu správnou ranní romantiku. Jeho západní lehký vítr lehce češe trávu. Jedem! Já ti dám, že budeš se mě pouštět před spaním! Let's go! Další pracovní den je tady! Pojďme na to! Přátelé, dámy a pánové, holky a kluci, ladies and gentlemen, holky, kluci, paní, dámy, stáváme, žádný spaní tady u toho traklogu nebude, máme tady další pracovní den, máme tady úterý, aktuálně se nacházíme na Pražském okruhu, za chvilku najedu na D7 a budeme pokračovat směr Teplice, kam jdeme skládat výtahy, ano, je to tak. Povozíme se výtahem nahoru a možná, že i dolů. Uvidíme, jak to všechno bude, jak to všechno padne. Potom budeme nakládat kousíček od Litoměřic, neboli kousíček třeba od Terezína. To se vše dneska dozvíš, pakliže budeš sledovat dál. Nezapomeň tam buchnout na samotný úvod like, dej samozřejmě odběr, ať je nás tady co nejdříve 3000. Sleduj dál! A na té sedmičce je taky hrozný provoz. Je to jedna opravdu z hodně vytížených prvních tříd. Asi, že ještě není ani půl sedmý a fakt jako mazec, co teď lítá na Prahu. Hlavně jak jsem tady teď chvilku nejel, tak jsem si všiml, že už je zalepená ta brutální, obrovská díra, když sjedeš, máš konec za D7 a máš ty sjezdy na 16, tak tam byla obrovská díra u té první křižovatky. Když jsi si blbě najel, tak to byla rána jako prase. Teď už je to zalepený. Ten zvědavý, jak dlouho to tam zalepený vydrží. Dneska ráno jsem vyletěl z postele, ne? Jsem slyšel budík a úplně jsem vystřelil jak nějaká pružinka, ne? Já říkám, ty vole. Nějak jsem se polekal, nevím čeho vlastně, ale asi toho, že jsem zaspal, ale přitom nevím proč, nebyl důvod, protože jsem slyšel budík, že jo? Takže kousíček už před Teplicema, mezi Bílinou a Teplicema. Hop, první směr, hop. Tady tyhle, perfektně to je tady dobitý. Je pravda, že tady ten most, co se tady teď rekonstruuje, opravdu stál za to, jo. Takže předpokládám, že jak se to tamhle docvakne v tom našem směru, tak že se bude dělat tady ten směr asi. A už projíždíme Teplicema, provoz pohodička, vidíš to, ne? To je prázdno. A mám to cirka 2 km na vykládku, vím zhruba přibližně v jakých místech to je, ale na té firmě jsem ještě neskládal. Já teda absolutně nevím, od kolika tam jsou, protože v objednávce ani v dodávkách žádný čas od kolika do kolika lze vykládat není. Dokonce se to nedohledal ani na internetu, i když jsem to hledal. Tak jsem to zkrátka nenašel. Ale já bych řekl, že jako na půl osmičku už by, co? Už by to jako bylo datelný asi. Ta firma je tady. Brána otevřená, to je první dobrá zpráva. Svítí se tady. Tak tady to máme složený. Zabalíme to. A koukám, jak se tady otočím ještě. Tak jak to provedem, tyjo? Couvat zpátky na hlavní se mi úplně nechce. Tady ten plácek jako není zrovna taky veliký, ale když si najedu, tyjo, tadyhle má zas ty vidle. Je vozejk. Až odveze tu paletu, tak bych to mohl nějak tady otočit. Já se když vyjedu tady těma vratama. To by taky šlo, ne? Chce asi na prasáka. A to tak nějak je jedno asi. Ještě protáhnu se tady. Nic moc, ty vole. Já bych mohl tamhle tudy, viď? Jako nic! No a teď jdeme nakládat 19 palet do Bohušovic nad Ohří, což je kousíček u Terezína. Pro ty z vás, co byste úplně nevěděli přesně,
Tam naložíme 19 palet a pojedeme s tím do Prahy. Na tu firmu, kam s tím jedeme, tak tam to jak kdy funguje, jo, můžeme říct. Je tam dost velká pravděpodobnost toho, že tam pak budeme čekat, ale to už je tak nějak asi jedno. Protože jak sloužíme v Praze, tak nás čeká přednakládka z Duchotechniky na zítra. Ano, už to tady dlouho nebylo, nevím teda kam to je ještě. To je každopádně jedno, ale je to z Duchotechnika. Perfektní. A co to jako třeba možná někomu může zdát neuvěřitelný, jo, ale já jsem neměl za celou cestu z Prahy do Teplic ani jednu kávu, ani jedna zastávka. Chtěl jsem se zastavit na té šelce, co je na konci dálnice, co máš na konci sedmičky, když jedeš jakoby směrem na Chomutov po sedmičce. Nějak jsem jí člověče propálil, jsem se trošičku asi zamyslel, ano, a nic, no, budeme to muset napravit teďko tady u Lovosic. Na pumpě, nedá se nic dělat. Já tam asi rovnou udělám i 0.15, si uděláme pauzičku, i kdyby jsme samozřejmě nemuseli, ale to jako co, dám si tam kávu, chvilku posedím, rozkoukám se po ránu a budeme maštírovat na nakládku. Po kávě se samozřejmě úplně jinak pracuje, to vám nemusím nikomu říkat, jelikož máme teď po 8 hodině, myslím si, že i se zastávkou na kávu na 9 bych tam mohl bejt a uvidíme, jak to tam bude fungovat. Když už jsme u toho parkování, podívej se, no. Proč, ty vole, někdo zahodí osobák tady, ty vole? Opět výjezd, vole, z parkoviště pro kamiony. A přímo naproti výjezdu, tak přesně v tom chlívku, ve kterém stojím já, tak z tohle by kamion nevyjel. Dá to tady. Ten borec to prostě dá tady, ty. Je to trendy, no. Takže jsme se vykopali taky z toho parkingu, opustili jsme teďkon do Xany a jedeme po druhé třídě, cirka 3 km na místo nakládky, takže už se tam nemůžeme dočkat. Já teda cítím ve vzduchu trošičku malinko nepatrně průser, ale uvidíme, ne jako průser jako průser, ale průser jako průser, že bychom tam měli čekat, víš? Hej, jinak ta ručka mě začíná pěkně srát, ty vole, už mi do toho docela jako prudí, ty vole, protože mi tady furt dělá Tak se uklidíme. Hej, nehoupat, já tady mám kávu. Kávu a ještě ke všemu nemám rád víčka, vole, takže to je dost blbá kombi. Sakra, už dost! Připadám, jak kdybych se tady pásli hadit, jo. Jsme tady. Ty vole, tady je zákaz vjezdu, jo, 3,5 tuny, jo. Hej, a kde máte jako nákladní bránu? Ty vole, to je super. Tady pochybuju jako. A tamhle přede mnou. To taky pochybuju. Ty vole, to je pole! OK, chtěl bych sem přijet sem s návěsem, ty vole. To bych jim hodně poděkoval. Panáčkům. No tak tady to nemají, vole. 3,5 tuny, jo. Jdem se jich tady zeptat, vole. Jdeme se jich zeptat, tak pojď. Tak, taková příjemná paní na vrátnici. Každopádně já jsem tam viděl, vole, že tamhle ještě jedna brána, ale říkal jsem si, tyjo, to je zavřená, je to takový divný, každopádně tady na křižovatce doprava, hned doprava tam je brána, tam si zazvoním, oni mě tam pustí a tady tou bránou budeme vyjíždět pak ven. Já teda pro lepší pohodlí a komfort bych dal ceduly tady na tu hlavní, jako, že tady třeba osobní vrátnice nebo osobní a nákladní bych dal šipku tam, no nevadí. Jako tady ta cedulka na vratech už vás nevytrhne, tyjo, když už je to až před tím vjezdem přímo, viď? To. Už se nám to otvírá, rampa číslo 3, což je tamhle. 4 je otevřená, vedle 3, takže na 3. Je to 19 palet, jsou to palety, které pak posléze, já je sice povezu do Prahy a oni potom pojedou do Holandska, takže asi tak. Jsem trošičku zaskočený, jak to dneska všechno funguje. O firmě, kam jsem teďkom přijel, jsem si myslel, že to bude úplně shit, co se týče nakládky, tyvo, a ono jako... Je to OK. Paráda, ne, že bych si stěžoval, to jako v žádném případě, jo. Merantě. Zamkni to, pojď. Merato. Foto. No, jasný. To je solo, takže. Jinak žádný info nepotřebujete podrobnější na to? Ne. Víme, co to je, všechno v pohodě. Pasíl vyřízený.
naleženo. 20 palet celkem. Nějakých palet mělo být původně 19, jak jsem říkal, akorát, že já jsem volal teda tý dispečerce, co tady tu dopravu má na starost. Mí říkám, že bude 20 palet, aby případně potom s tím jenom měli nějaký problém s místem jako na kamionu nebo na nějakém autě, který to poveze k tomu koncovému zákazníkovi. Tak paní mi říkala, že to avizovala už včera, že jich mělo být 20, ale že oni to poslali až pozdě odpoledne, tak už se to asi k nám nedostalo, což je jedno. Poděkovala mi za to, že jsem to nahlásil, ale že o tom ví a že je to teda všechno OK, takže my můžeme kopat do vrtule a jedeme skládat do Prahy. Trošku se nám změnily plány, jsme v Praze, ještě teda nemá složeno, jedeme na vykládku, to se jako nic nezměnilo, ale změnily se plány na další dny, kdy já bych zítra měl teda, dneska bych si ještě měl jít naložit tu techniku, to zůstalo, ale zítra jak ji složím, tak bych se měl pak přesouvat někam na Moravu do Nového Jičína nebo k Novému Jičínu, kde bych měl následně nakládat a to by mělo být, nevím jestli ještě ve středu nebo až ve čtvrtek, nějaký palety do Prahy. Nevím přesně kde, nevím přesně kolik, ale takovýhle zatím nástřel. Já až tady složím v Praze a pojedu nakládat vzduchotechniku, tak se ještě zastavím na firmě, tam se musíme pořádně domluvit, protože tu vzduchotechniku by měly jasně nakládat ještě dvě auta, nevím jestli dneska, nebo dneska jedno, zítra druhý, nevím, takže to musíme všechno pořádně domluvit, promyslet, vymyslet, vylogistikovat a tak dále a uvidí se, jak to bude dál. Takže právě jsme přistáli na firmě v Praze, kde budu skládat za chviličku, ono se tady najíždí do haly. Říkali mi, že ještě naloží jedno svoje auto, ať chvilku počkám a že pak budu najíždět já, takže tipuju to tak střídně půl, tři čtvrtě hodiny. Uvidíme. Tak pojď, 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 synku. Cesta asi tady odsaď na firmu bude dost zajímavá, poslouchej to. Tyva, to není dobrý, vole. To není dobrý. Ty krávo. Jestli já někde zůstanu, tyva, s tímhle nemůžu jít na Moravu, vole, ani hovno. Takže jak můžete vidět, stojím na Pražském okruhu, ručka nevydržela, vole. Rukavice nevydržela, takže před tunelem, co je poslední to přemostění, tak tady jsem zůstal stát. Takhle HDčkově, ty vole. Byla tu prasklá hadice. Ona prdla jenom trošku. A postupně se samozřejmě ta prasklina zvětšovala, až to začalo syčet jako prase. A pak už se mi začalo brzdit auto. Utíkal už mi vzduch, nestíhalo to dofoukat. No a potom už, tady se to ještě zastavilo na Pražském okruhu a potom už, bohužel, se začalo hulit odbrzd, jo. Takže už nebylo zbytí, musel jsem to zastavit. Ručka opravena, přátelé, dámy a pánové, už jsme opět pojízdní a je ticho, ty vole, v kabině. Neskutečný. Jelikož má mechanik dovolenou, musel za mnou přijet šéf a my můžeme valit. Já jedu teďko natankovat a potom teda ještě naložit tu vzduchotechniku na zítra a doufejme, že už se nám další problémy a komplikace budou vyhýbat velkým obloukem. Co jsem tak nějak mohl pozorovat, tak tady to stojí.
neustále se reguloval provoz v tunelech, takže se to tam vždycky naschromáždilo před tím tunelem a já nevím, co je tady vlastně za problém. Měl jsem nějaký informace, že by tam měla být nehoda dvou osobáků a to už je nějakou hodinu zpátky, jo, možná díl ještě. Takže já si myslím, že je to tady už OK snad. No, proč nejedeš doprava, ty vole, když jdeš 70? No. Jsme rádi, že tě to napadlo. Tak ale jeď. Čověče, ty vole, co ty vyvádíš? Takže dobrý, OK. Vidíš, jak to dokáže zabrzdit jeden kamion, tyjo, který je nerozvážnej. Tak snad už i odkoleno, i když předpokládám, že na výjezdu z tunelu to bude zase peprný, ulice k Barandovu, Ořech, víme, všichni známe. Přesně jak jsem říkal, za 10 minut 3, kolonička, kolona, tyhle, jako, já mám za to, že na té vzduchotechnice jsou jenom do 4 hodin, tyhle. Obávám se to, jestli to stihnu. Tadapapapa. Perfektní práce. Tak, teď si dáme takové logistické okýnko, jo. Takže já jsem ještě k tomu, když se s tím najíždí s tou Fabii, jako by si za ní měla ještě tři další zapřežený. Já jsem se nakonec ještě tady zdržel, už máme 4:45, protože postřími to na světlo, sorry. Nic s tím neudělal. Ještě se to vymyslelo tak, kolega tady nakládal do Brandýsa nad Labem vzduchotechniku a já jsem měl jet pouze Lomnice nad Popelkou zítra. Jenže kolega narval celý auto a ještě tady zhruba 6 ložního metru do toho Brandýsa zůstalo. A já do té Lomnice nad Popelkou jsem měl asi 3 ložní metry, tak nějak cirka jedno pole. Takže, co tady prodáváte? Jo, volby do Senátu, jo? Určitě. Takže mně se to tam vešlo, těch 6 metrů ještě k tomu, jo? Tak já říkám, tak jsme to s kolegou tak nějak jako vylogistikovali, zavolali jsme šéfovi, protože tady zase šéf od té vzduchotechniky říkal, že by to bylo super, kdyby jsme to udělali, takže to, co se nevešlo jemu, by jsme doložili mě a že by jsme jeli v konvoji za sebou do Brandýsa nad Labem. Tam bychom přiletěli a já bych to tam složil, potom bych pokračoval do Lomnice nad Popelkou, jo. Takže nakonec to tak dopadlo, vešlo se to, jsem až po víko. Myslel jsem si, že budu mít pohodu a nakonec ne. Takže zítra Brandýs nad Labem. Složíme, máme tam být na 9:00 na ráno, takže jedeme ve 2:00 za sebou. Potom přesun do Lomnice nad Popelkou, tam složím a budu čekat na nějakou nakládku, která bude někam na Moravu. Jestli bude, asi jo, s největší pravděpodobností jo, protože se potřebuji přesunout někam k novýmu Jičínu, kde budu nakládat ve čtvrtek ve 12 hodin, v poledne. Takže bych to viděl tak, tady ty dvě vzduchotechniky vyházet, ty dvě místa, naložit, ve čtvrtek ráno to někde na Moravě, to, co naložím, složit a v klidu se přesunout na poledne do nového Jičína. Tam to naložím, přetáhnu to domů, doufám, že mi to vyjde, že všechno klapne. No a v pátek ráno by se to skládalo někde v Praze, asi, největší pravděpodobností. Takovýhle plán. Takže hele, práce jako na kostele. Každopádně pro tento Truck Vlog je to úplně vše. Já vám děkuju moc za pozornost. Nezapomeň tam házet lajky, odběry, klikej tam odběr, odběr, odběr tady, nebo tamhle, nebo tam. A mějte se krásně. Jestliže chcete vidět, jak to zítra dopadne a možná z toho uděláme dvoudenní Truck Vlog, možná, no uvidíme, nebudeme plánovat. Necháme to otevřené. Tak jo, nezapomeň sledovat další Truck Vlog, ať se dozvíš, jak to bude vypadat na další následující moje pracovní dny. Mějte se krásně, ať se daří a u dalšího videa. Čau, velo!